Zdravím, tady Teril, pravidelně přidávám videa o svém životě s bipolární afektivní poruchou a jak už vidíte na těchto těch mých videích, tak za poslední desítky let se dost rozmohlo téma psychické zdraví, psychické nemoci. Lidi jsou v tomto ohledu mnohem otevřenější a v některých ohledech možná až příliš, protože tohle téma je úplně všude a chápu, že spoustě lidem to už leze na nervy, protože máme tu jeden extrém lidí, kteří absolutně odsuzují jakékoliv psychické problémy a pak je to druhý extrém lidí, kteří v každé známce stresu hnedka vidí prostě nějakou závažnou psychickou poruchu a dramatizují a dávají si přehnaně diagnózy. Proto bych dneska chtěla mluvit o vlastně úplně základních tématech, co se týče psychologie. A to je, opravdu mají dneska všichni deprese nebo úzkosti, nebo si to prostě lidi jenom vymýšlejí. A jako vždycky je pravda někde uprostřed, takže dneska se pokusím tuhle tu zlatou střední cestu nějak vysvětlit třeba i pro lidi, kteří na tyhle ty věci vůbec nevěří a myslí si, že lidé s těmihle diagnózami přehánějí. Tenhle rok mám za sebou pár přednášek o tom, kde mluvím, jaké to pro mě bylo se vypořádávat s bipolární afektivní poruchou v prvních letech, když jsem ji neléčila. A tyhle přednášky mi připomněly, jak jiný byl svět prostě v době, kdy já jsem byla teenager a hlavně, jak jinak se bralo téma duševní zdraví. Mně bude teďka 30, takže jsem vlastně byla teenager v době, kdy byly bokové kalhoty poprvé v módě. Což znamená, že ano, jsem tak stará, že bokové kalhoty vyšly z módy a znova se do ní teď vrátily. A v mé době se samozřejmě rozbohlo emo, gotik a tady tyhle ty styly. Skupiny jako Linkin Park a Evanescence prostě zpívali o depresi, o sebevraždě neustále, akorát všichni jenom vibovali k hudbě a asi neposlouchali texty. A musím říct, že já jsem si vůbec nemyslela jako teenager, že nějaké psychické problémy mám. Myslela jsem si, že jsem úplně normální, spíš jsem viděla, že kolem mě pár spolužáků mělo nějaké problémy, ale moc se o tom nemluvilo. A první problém, který bych chtěla rozebrat, je to, že když já byla teenager, tak jsme vlastně se dozvěděli o psychických poruchách, až když to zašlo moc daleko. Tedy až když byl někdo hospitalizován, až když někdo prostě měl problémy se sebepoškozováním, tak třeba měl pořezané a ruce a tak. Že prostě dokud to nebylo externě vidět, nikdo své psychické problémy jako otevřeně nerozebíral a dokud to nedošlo do těchto těch extrémů, tak to vlastně nikdo nebral vážně. Dnešní teenageři mám pocit, že to mají úplně naopak a to je, že když vidí jakoukoliv známku stresu nebo prostě jim psychicky není dobře třeba z nějaké situace, tak si okamžitě dávají diagnózy a okamžitě by řešili ty nejhorší scénáře. Takže za těch 15 let se tohle to úplně obrátilo a dnes se spíš řeší to, kdo je psychicky nemocný, než to, kdo je psychicky zdravý. A chápu, že tahle ta věc je to, co prostě starší ročníky štve. Prostě v 20. století nebyla ta léčba tak efektivní, lidi se styděli prostě za to, že by byli vnímány společností a většinou lidí prostě za magory a tak. Takže i když tu diagnózu dostali nějakým zázrakem, že se teda dostali k nějaké pomoci, tak stejně to chtěli ututlat před ostatními, aby nebyli tak nějak odstrčeni na okraj společnosti. Myslím, že největší chyba, kterou lidi dělali v minulém století, co se týče psychologie, byla, že předpokládali, že naše mysl je mnohem silnější a že vlastně to zrychlující se tempo společnosti prostě zvládáme a že jsme na tohleto stavění a že to zvládneme v pohodě. Což začal být problém prostě v momentě, kdy začalo být víc stresu, máme teďka prostě na sebe mnohem větší nároky, než jaké jsme mívali prostě pár desítek let zpátky. To tempo společnosti se neustále zrychluje, stresuje čím dál tím víc. Jsme teď v květnu 2022, takže prostě globálních problémů tu máme spoustu, takže to dává prostě člověku strašně moc psychické zátěže. A ta chyba, která se dřív dělávala, byla, že se tyhle ty nemoce začaly řešit jenom v extrémní formě, jenom když opravdu už byl ten člověk úplně zahnán do kouta. Protože úzkosti a deprese nikdy nezačnou nějakým obrovským zhroucením z ničeho nic. Jsou to prostě maličkosti, které se na člověka začnou nabalovat. Může to být problémy ve vztahu, problémy v práci, nějaké existenční problémy, že nevíte, co se svým životem, když žijete ve velkém stresu a člověk takhle dokáže fungovat spoustu let, dokud nevyhoří. A potom, jak kdyby se lidi řešili jenom už to závěrečné vyhoření, ale neřešili prevenci, co udělat, aby ty úzkosti prostě z práce a deprese z té bezmoci, když váš život nejde tak, jak byste vy chtěli, jako zmírněny. Jinými slovy si dřív lidi hráli prostě na tvrdáky, kteří prostě zvládnou všechno a že nejsou přece žádní blázni, kteří by se zhroutili z toho, že život je těžký, což je vlastně normální lidská
reakce, že se zhroutíte z něčeho, co je na vás příliš. Dnes se mluví o duševním zdraví právě proto, že uznáváme, že nejsme žádní nadlidi a že máme svoje limity a omezení, které musíme nějakým způsobem si uvědomit a respektovat je a chovat se podle nich. V podstatě tohle to můžete brát jako uvědomění si, že chcete mít rychlejší tempo v životě, ale abyste ho zvládli, musíte prostě čelit i těm špatným stránkám, které to přináší. To znamená, že může být zatíženo vaše psychické zdraví, které se může velmi rychle potom nabalit i na fyzické problémy a fyzické nemoci. Protože spoustu fyzických problémů způsobí právě psychické problémy a stresové zátěže. A ano, na jednu stranu je strašně otravné, jak dneska všichni řeší psychické problémy neustále a prostě zbytečně na sobě hledají nějaké známky psychických nemocí a vypadá to, jak kdyby hledali ty nejhorší možné scénáře. Ale ve výsledku je to lepší, než totálně přehlížet problémy, které se vám v hlavě můžou dít. A samozřejmě já nesouhlasím s tím, že se takhle lidé prostě diagnostikují, taky se mi to nelíbí, taky mi to přijde zbytečné a pro spoustu mladých, kteří se tím zbytečně zabývají, přitom by měli prostě řešit úplně jiné věci, neměli by neustále přemýšlet nad tím, jestli mají bipolární poruchu nebo tyhle ty nemoci, měli by si prostě normálně žít život. Ale na druhou stranu jsou vlastně mnohem chytřejší než my, mileniálové, kteří jsme tyhle ty problémy přehlíželi do poslední chvíle, protože i já jsem je přehlížela do poslední chvíle a kvůli tomu jsem si hodně zkomplikovala své 20. léta života. A kdybych dřív připustila, že mi může být něco psychicky, že můžu mít nějaký psychický problém, tak bych možná žila právě mnohem efektivněji a zvládala ty zátěže, které mi prostě život tak nějak časem nandává jako všem. Tak bych to prostě zvládala mnohem lépe a žila bych mnohem efektivněji. Prostě když se bavíme konkrétně o depresi a úzkostech, ty to byly vždycky. A zase, ty úzkostlivé stavy máme všichni. Do nějaké míry všichni jsme byli nervózní před prostě školní besídkou, všichni jsme byli nervózní před zkouškami, před první maturitou, pak jsme všichni byli nervózní prostě ze zkoušek na vysoké škole, z pohovoru práci, když máme přijít mezi skupinu prostě úplně nových lidí, to jsou prostě normální reakce těla na stres, že prostě jste hozeni do prostředí, které neznáte. Téměř nikomu se v životě nepodaří úplně všechno, co si usmyslel, že dokáže. Prostě člověk se tím, jak stárne, musí trošku smířit s tím, že budou přicházet nějaké selhání, které vám ale zase jako poskytnou cenné lekce k tomu, aby když se znovu budete pokoušet o něco dalšího, tak abyste se poučili, vylepšili svůj přístup, svůj výkon a prostě svůj nadhled na život, aby se vám potom prostě žilo lépe. A pak jde o to se těmihle problémy prostě nenechat pohltit. A to je jeden z důvodů, proč je fajn, že se o tom dneska baví takhle otevřeně, že můžeme tyhle ty problémy zachytit vyloženě v zárodku a nenechat je prostě sklouznout do těch šílených extrémů. To všem dnešní mládež dělá trošku chybu, je, že už tyhle ty prostě jednoduché stresové zátěže, které máme všichni, už jako přisuzují nějakým těžším psychickým problémům. Není to tak. Prostě stres je součástí života úplně každého a patří to k němu. Se stresovou záležitostí přijde stres, to je úplně normální. U tohohle si vždycky vzpomenu na lvy, kteří jsou závislí prostě na tom, aby každý den nebo každé 3 dny prostě ulovili gazelu, aby vůbec přežili. Představte si ten stres, že když už konečně potká nějaké stádo a ví, že prostě musí jednu tu gazelu prostě ulovit, prostě skočit po ní, srazit ji dolů, dostat v kopyty, prostě bůh ví kam a zakousnout ji a potom prostě si to maso hlídat, aby mu to nevzal někdo jiný. Tomu se říká pravý stres. Tohle my jako lidi speciálně prostě západní společnost prostě vůbec nepoznáme takovýhle druh stresu. A přitom tuhle tu zátěž lvy normálně prostě zvládají a žijí. Je to součást jejich života, tyhle ty úzkosti z toho, že prostě můžou umřít hlady. Není to tak, že bychom se měli zesypat z každé věci, co se nám nepovede, nebo z nějaké špatné věci, která se nám přihodí. Většinou máme opravdu tu schopnost se znova postavit na nohy, oklepat se, poučit se a jít dál. Takže ano, řekla bych, že jsme mnohem odolnější, než co si dnešní teenageři možná myslí. Na tohle to ale časem přijdou sami. Co se týče ale té druhé strany, ta starší generace, které potom zase přehání, že tyhle ty problémy by neměl mít vůbec nikdo. Deprese i úzkosti přichází prostě úplně v takových mikrosymptomech, které se postupně na sebe nabalují a postupně se zhoršují, pokud nejsou správně léčeny. Lidi s depresemi a úzkostmi tu byli vždycky a vždycky budou. To prostě patří normálně k vývoji člověka, speciálně k vývoji naší psychiky. A tím pádem je dobře, že se to řeší dopředu a pokud máte už podezření na deprese a úzkosti, tak se vyplatí jít k psychologovi nebo k psychiatrovi. A to pro případy, kdyby se objevily nějaké závažnější symptomy, kdyby se ten problém začal stupňovat,
tak abyste prostě měli něco, co vám pomůže se z toho dostat co nejrychleji. Jinými slovy, aby vám tyhle ty duševní problémy prostě dál nekomplikovaly život. Já upřímně fakt nemám ráda, když se tyhle ty psychické problémy používají jako výmluva něco nedělat a jako výmluva na sobě nepracovat. Ale jsem proto, že když na sobě pozorujete prostě zdravotní problémy, tak dneska prostě to zdravotnictví už je na takové úrovni, že i prostě psychické duševní problémy se dají řešit. A máme prostě spoustu prostředků, jak s nimi pracovat, a to jak léky, tak terapii, a pokud opravdu chcete, tak se vždycky můžete z psychických problémů nějakým způsobem dostat. Chce to akorát být, mít míň předsudků v tomhletom tématu, ale na druhou stranu věřit v to, že jste mnohem silnější, co se týče vaší mysli a těla, že prostě jste schopni zvládnout mnohem větší zátěž. Když se to řeší brzo, tak samozřejmě jako úplně nepřehánět a počkat si na to, co vám říkají doktoři, snažit se z toho dostat a prostě potom vést co nejefektivnější život. Myslím, že pravá síla a zralost spočívá v tom, že si uvědomíte, že máte nějaký problém a pak pracujete na tom, abyste ten problém řešili, vyřešili. Takže ano, možná se o těchto těch věcech mluví příliš, ale aspoň takhle lidé potom tyhle ty své psychické problémy nenechávají zacházet do absolutních extrémů a opravdu je řeší, a to bych řekla, že je fajn. Samozřejmě si teďka pár let budeme zvykat na to, že je teďka velký boom tady tohle tématu, takže se o těchto těch problémech budou lidi bavit až moc přehnaně a budou nám to všem líst na nervy, ale věřím, že po nějaké době tady tohle to opadne. My si zvykneme na to, že s psychické problémy prostě musíme řešit trochu aktivněji a všímat si všech varovných signálů. Což ve výsledku ale stojí za to. Takže klidně mi napište do komentářů, jaké máte zkušenosti s depresí nebo úzkostmi, nebo s tím, jak to vnímají lidé okolo vás. Já budu přidávat videa trošku pravidelněji teďka, doufám. Takže s chaosem duši a krylem vlasek zdravím já. Čau, čau.